Od počátku dubna mohou obyvatelé Chebu a jeho okolí využít služby nově otevřené poradenské místnosti okresního ředitelství policie, která je teprve sedmým zařízením tohoto typu na území České republiky. Poradenská místnost se nachází v ulici 17. listopadu v Chebu, je to bývalý PS klub. Poradenská místnost má sloužit především k přijímání námětů i stížností od veřejnosti, k propagaci práce policie, ale bude se zabývat také dodržování práv a svobod občanů. Další část objektu pak vyplňují informační tabule s letáky s nejrůznější tématikou. Zájemci mohou navštívit také přednáškovou místnost, kde je pro ně připraveno například promítání filmů s preventivní tematikou. Na tomto místě mohou občané získat informaci například o tom, jak zabezpečit své obydlí před vykradením, jak zabezpečit motorové vozidlo před krádeží, jeho vykradením. Mohou se sem obrátit také občané, kteří se stali například obětí trestného činu. Poradenská místnost policie je pro veřejnost otevřena každé pondělí a středu v době od 12 do 17 hodin a v úterý a ve čtvrtek pak od 12 do 15.30.